Dneska tady mám pomocnici. To je ale nádherný pejsek, tohleto. Chtěl původně černý auto, jo. A teďko, když vidím to hnědý moje vedle toho, tak prostě se mi líbí víc ta hnědá. Tady dlen s tím i zároveň bych chtěl mít i místo jako na natáčení, takže tady tu celou zeď bych chtěl jako nějak si tam udělat prostě nějaký věci nebo tohle. Tady potom bude plotr, tady budou řezací stoly, co se týká folie a tohle, abych to nemusel dělat. Čus párci, já vás vítám u nového videa a klasicky tím, jak si to přetáčím všechno, jak to mám předtočený už asi půl roku dopředu skoro, tak jsem zjistil teď, když jsem to začal stříhat, že nemám začátek tohoto videa s oktávěčkou, jo, s ovečkou, svojí oblíbenou ovečkou. Ovečky mám rád. Takže mi nezbývá nic jiného, než to natočit teď. Tím jsem ještě teda, tím, že se můžu takhle dotočit, tak jsem hrozně rád, že vás ta série s oktávkou baví. Mě to baví taky, je to zase návrat takovej k tomu, jako co jsme dělali předtím, jsem za to hrozně rád, chytlo mě to zase a je to paráda. Chtěl bych poděkovat teda hlavně všem, kteří mě sledujete. Dokonce v tomhle videu uvidíte Bedřišku, protože samozřejmě ta tady dlouho nebyla, často tady se mnou je, ale ne, zrovna třeba nenatáčím nebo podobně. Takže budu se snažit Bedřišku vám teda ukazovat častěji. Jo, jedna z těch dvou věcí. Nicméně v tomhle díle si budeme tunit oktávku. Já jsem tam laboroval teda s kolama, nějaký clonítka, tohleto, držáky na značky. Všechno to je u mě na e-shopu danhirsch.cz, takže kdo by měl zájem, mrkněte se tam. Já vám pustím video, začneme teda lepit sunstrip. Takže samozřejmě GoPro není nabité, že jo, takže si to změříme takto. Se nepamatuju, kolik jsem to dával, jo. Už se nepamatuju. Jedna taková pomůcka, jo. Já si to třeba dávám takhle, abych to měl zhruba v úrovni těch. Takže já si myslím, že 20 bude v cajku. Tady. Aby to nebylo úplně brutální. Tak 20. Ještě, že se to bude leštit. Jinak bych zuřil. Odmastíme to. Tak, teď si vemu horkovzdušku, dám si to jako přes rameno, abych to tady netahal přes auto. Lehce zajedu ty hrany a nějaký bublinky, co tam jsou. A je to. Pruhost tam máme, takže ten tam je. A kdo by tam měl třeba nějaký malinký bublinky nebo něco, tak ono většinou, když to zahřejete toho horkovzduškou nebo potom, když do toho bude pražit sluníčko, tak ono se to zatáhne. Ne samozřejmě velký bubliny, ale nějaký malinký bublinky, ty se to zatáhne, samozřejmě lepší to tam mít bez nich. Takže to je jenom tak. Nápis tam teda zatím žádnej dávat nebudu. No a rovnou teda
vemem tady lens ty, jo, držáky a mrsknem to sem. Já si vás tady nastavím. Tak a jdem na to. Jestli to vůbec půjde povolit, jako. Jo, jde. Tak dobrý. Dívím se, že to tady není Prahu lákaný 10 000krát, jako mají ve zvyku. Asi. Cajk. Hele, za mě. Paráda. Ve finále taková blbost a udělá to hrozně moc na tom autě. Prostě to vypadá fajnově. Bez toho. Další tunerský majstrštyk přišel v podobě rádia, jo. Tam je takový to, já nevím, jak se to jmenuje, takový ten základ úplně, nehraje to špatně, vůbec, to jako vůbec. Je to na CDčka, což byl bonus, tady to, co mi přišlo, tak to na CDčka není, ale umí to Apple CarPlay bezdrátově. Což jsem teda chtěl, hold prostě ožilím CDčka, protože já si jako jedu CDčka, jo. Tak to je velká škoda, jako tohle to doporučuju každému. Velká paráda, jo. Meteora po 20 letech, super věc. No, takže takhle prostě, jo, si jedu. Limp Bizkit, no. No, hele, takže tohle si jedu, tohle aspoň budu mít volný kastlík. Takže místo tohohle z toho, co tady je, tak dáme Androida. Mělo by to být přes celý to, jde tam zapojit. Zadní kamera, přední subwoofer, který tady taky samozřejmě mám. Nevím, jestli ho sem budu dávat, protože samozřejmě jak vozím kolikrát kola a tohle, tak to není nejlepší, ale prostě ten Android jsem, respektive Apple CarPlay jsem chtěl, protože samozřejmě doba jde dopředu a je to nevyhnutelné. Když jste si na to už zvykli z jiného auta, takže jsem objednal z AliExpressu toto rádio, já vám to hnedka ukážu. Vyšlo nějakých 5 500 korun, je to 8 GB RAM, 128 GB paměti interní. Je to teda velký jak kráva, dřív jako, teď mi to tady spadne třeba, takže takhle. Takže to si tam dáme, no. Je k tomu samozřejmě rámeček. Nějaký vlas, nebo co ty vole na tom? Nějaký čínský vlas, ty vole? Kavať, prostě to nebude fungovat. Nebo se to bude sekat, podobně, jo. I když to má 8 GB RAM, tak by to mohlo fungovat. Tak prostě, když by to nefungovalo, tak to letí s mikem normálně z okna. Protože jakmile se něco začne sekat, tak na to chytám nervy. Takže uvidíme, snad to bude OK a natuníme si to teda i tadyhle s tím způsobem. Jsem hlavně zvědavý, jak to bude hrát, ale recenze říkali, že by to mělo hrát dobře. Tak uvidíme, takže já nevím, jestli to budu dělat teďko, ale prostě vám sem střihnu nějaký záběr, jak to tam dávám. No. Dospěl jsem k tomu, že to dneska dělat nebudu, nechám si to, až budu mít víc času, protože samozřejmě tady mám ještě tu zadní couvací kameru, kterou bych tam chtěl dát. A to je na další lokte, takže to si necháme na příště, respektive pro vás je to za chviličku. Jsme v části teda s kolama, jo. Ale samozřejmě ještě jedna věc tady je. Dneska tady mám pomocnici. To je ale nádherný pejsek, tohleto. To tady dlouho nebylo, Boďo, ty vole, taky pozdrav, ne? Co? Máš na háku, věď? No jo, ty jsi ale hezký pejsek, ty vole, no jo. Cause I know my people needed me. Diamond in the rough, I don't know what it is they see in me. Go down as a legend in my city, cause we beat the streets. Trying to spread the wealth around the block, no, I can't keep from me. Told me I should leave. I see the bigger picture, and it's way bigger than me. Can't be living like a king, but I'm gonna get back on our feet, and I put it on me. I don't wanna live.
life fast or die too young. Or die too young. 100 miles per hour, my crack. Back home. I'm coming back home. Yeah, I'm coming back. Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way, I'm coming back home. Long dirt road all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone. Takže jednoduše, máme tady zase ovci, ale jak jsem to viděl venku, tak ono to tak nejhorší není, jo. Ale ty kola na tom hrozně zanikají. Minimálně dozadu by to chtělo půl centiák podložku. A ještě mě tady napadla jedna věc, jo. Já jsem si klasicky tady udělal nápisy, takhle, protože v této barvě budou i brzdiče, jo. To uvidím za dlouho, tady mám k tomu ty, jo. Takhle jsem si to udělal. A ještě mi napadla jedna věc, že by šlo udělat to, že bych tohle to potáhl do té folie. Udělal bych na to tady ještě nějaký nápis, aby se to kolo jako rozbilo trochu. Jo, takže uvidím, to bych ještě vyzkoušel, jak by to vypadalo. Kola už tady mám nový, já vám je pak ukážu ještě, buď v tomhle díle, nebo v tom dalším, jo, uvidíme. Odtunil jsem ten zadek a natáhnem si do PPFka vlastně ten střed, tu couvačku. Jo, protože tohle je fakt jako tunerský, strašný jako za mě. Tohle je opravdu jako šílený a ta folie, prostě jde vidět, že na tom je folie, jako tak to má tu strukturu, je to strašný. Hrozně se mi to nelíbí. Takže to odtuníme, to si uděláme teďko, já to natáhnu do toho PPFka a pak budeme pokračovat s něčím dál, nevím ještě s čím. To auto s tím PPFkem dostane prostě úplně jiný look. Takže máme to takhle, je to takový lehce do fialová a jako člověk na tom nepozná, že by tam byla folie, jo. Když to krásně. To PPF je zrádný v tom, ještě je nutno říct, že vy ho nesmíte jakoby proříznout, abyste to řezali úplně až na to světlo, jo. Ono to chce jakoby odtrhávat, to PPF, a to poznáte jako prostě na tom noži, jo. Jak to jede, ono to jakoby, bych to popsal, jakoby píská, nebo jak bych toto, jo, popsal. Tak to poznáte, abyste nepořezali to světlo. Protože to se prostě může stát, jako. Já když jsem dělal první, takhle, co jsem si tady zkoušel na, co mám ještě starý světla z té pětky, tak tam jsem si jako na tom zkoušel, jak moc mám přitlačit a pod jakým úhlem to třeba řezat, jo. Takže to je takový zrádný, takže to si chce nejdřív vyzkoušet, abyste si nepořezali takhle světla. Bohuďa hlídá samozřejmě, to je jasný. Že bubujem si tady disk jeden, tu devatenáctku trošku. Je to takový lehkej nástřel, není to nic hroznýho. Nicméně já už jsem tady přeházel kolik? 4, 8, 12 kol jsem tady přeházel. A vlastně plus ještě ty, co jsou teďko, to, co budu dělat. Takže 16 kol, takže peklíčko, jdem na to. Samozřejmě slevička furt na aretačních přípravkách platí s mým slevovým kódem, takže si to tam můžete krásně objednat, jo. Já si tady dám ventilek novej. Cokoliv vlastně na dodílny, jo. Nějaký nářadí a tohle se zase chtěl říct. Můžete si tam hodit slevičku. Kdybych měl tohle z toho někam odvíst, tak mě to bude stát balík jak kráva. Ještě si nastavíme rameno. Tak. Ale jsou to rychlovky, tohleto, jo. Natřem to, aby to pořádně klouzelo. A já ve finále, ještě teď jsem tady nad tím přemýšlel, ještě to jako není 100% s těma dle kolama. Prostě furt se mi to jako nepozdá, že bych z toho byl odvařený, jo. A já vím, který kola by se mi tam líbily. Kola od Fleše mám tu, nicméně já furt nevím, já už jsem to obul.
Jsou to RAZ 48. Jako vypadá to asi líp. Jako vypadá to líp prostě. Akorát prostě půl čísla podložka, aby to trochu vylezlo. Půl čísla. A bude to dobrý asi. No, je to asi hezčí než ty černý. Taky zapadlý s nima. Takhle to vypadá asi líp, no. Dal jsem tam teda větší gumu, tamhle z těch rotiformů. Že přece jenom se na tom bude jezdit jako denně. Že nechci jako to, no, zase trpět tím, že tam bude prostě nízký profil, navíc tím bude jezdit asi paní teda, tak já si myslím, že obrubníček tady je asi jasný, no, ty vole, nebo něco, no. No co, no, takže to asi tak udělám, ty černý kola prostě zanikají na tom autě. Nevím, čím to je, ale prostě zanikají, je hezčí jako tohle z toho za mě, než ty černý. Vypadají i větší, no. Když si to vemu takhle. A ono ještě, až se udělají ty brzdiče, jak ono to nebude špatný. Ještě koupím asi půl čísla, možná číslo podložku. Já tady vlastně mám podložky, ale centiáka půl, to už asi bude moc, si myslím, no. Takže jak se to vytáhlo ven od centiáka půl, tak je to lepší o dost. Nicméně je to moc, takže já si myslím, že centiák by stačil úplně. Takže budu muset sehnat centiákový podložky a bude to za mě takhle jako na normální ježdění úplně krásný jako setápek, jako. Jo, že to nebude tak zalezlý, oni ty kola teďko vylejzají trošku ven, oni pak zapadnou, takže ta guma bude akorát, si myslím. A mohlo by to být fajn, no. Snad to nikdo nebude dřít, nemělo by. Protože tady by to bylo jako natěsno, tady prostě to musím jako to musím nechat stáhnout nebo sehnat ty podložky, no. Až to obejdu takhle, no, až se udělají ještě ty brzdy, tak tam bude nějaká barvička, aspoň, že se to trochu rozbije a no, to bude dobrý. Jo, kdyby tam bylo zase těch 215, bylo by to takový jako asi usazenější víc do Ačka, ale zase kvůli tomu komfortu, jako tím, že to má být jako na denní ježdění, tak prostě nechám tam tohleto. To vidíte, jako co mi jede hlavou, jo, prostě se to ve mně trošku pere, jako tuňáctví a rozum. Takže teďko zvolím rozumnou cestu a možná to dopadne tak, že to ještě přehodím. No, já nevím, jo. Zatím to nechám takhle, každopádně musím sehnat teda centiákový podložky a bude to cajk. Já to tady teda naladil tak nějak, jo. Vyvážil jsem to a podložky bohužel nejsou, takže buď nechám tady ty stáhnout trošku ještě a bude, a nebo nevím, no, nebo seženu prostě centiákový podložky. Ještě ty kola já je potom opláchnu a vysuším je a dají se do keramiky, aby se to líp udržovalo, i když tady ty prostě budou dobrý na udržbu, ale já si myslím stejně, že by tam dlouho moc nevydržej a seženu prostě jiný. Ale jako nevypadá to špatně, jo. Prostě jako daily car si myslím, že jako dobrý, no. Takže takhle, jako tady to, no, tady by to prostě chtělo trošku jako za to. Jako neleze to, ale prostě já nevím, no. No, to je ještě ta druhá strana takhle. Jsou teda pokličky a myslím si, že se to jako dost změní, až ještě natřu ty třmeny brzdový, jo. Jsem z toho takový jalovej, ale jo, začíná se mi to líbit asi. No, takže jsme se dostali na konec videa. Samozřejmě jsem neměl ani konec, že jo, takže vám můžu teda poděkovat ještě jednou tady, že vás to baví a jsem za to hrozně rád a budu se snažit teda dělat spíš takovýhle jako série, který vás baví, nicméně bude to promíchaný i třeba s diskárnou a podobně, protože zrovna teď jsem konečně přišel nejspíš na problém toho celého, jako co mě trápilo, což bylo ABS a vzduch, takže vzduch už funguje jako delší dobu, už to jsme byli v Itálii, takže od té doby to funguje, auto je furt stejně. Ale to tady do toho dílu nepatří, to si potom ukážem. No a všechny ty věci, co tady byly, tak najdete u mě na e-shopu, respektive co jsem dával na auto.
plus teda platí slevový kód na aretačních přípravkách na všechny stroje i velký, nejenom na nářadí, ale už i na velký stroje, takže myslím, že tam je 5 nebo 10% dolů, což si myslím, že je velice příjemný. Teď nechci kecat, protože už si nepamatuju, jak to tam bylo, tak já vám to napíšu pod video, i ten slevový kód tadyhle do videa. Takže to by bylo všechno, já si myslím, že je na co se těšit. Teď, jak to předbíhám celý, jak to mám předtočený, tak bych rád dojel ty věci, co mám předtočený. A potom budou následovat věci, co točím teď, protože já jsem se úplně zase zbláznil a celý jsem to jako dovymyslel úplně jinak s těma autama. Jo, a myslím si, že je na co se těšit. Myslím si, že to jsou zajímavý auta. Jedno auto hodně podobný, ne-li skoro stejný, jsme už jednou tady měli a hodně vás to bavilo a hodně z vás se mě na něj ptá, kde je mu konec a podobně. Takže to tady bude. Nedávno jsem to přivez, ale nebudu to spoilovat. Ještě si to nechám jako pro sebe a tak. No. Takže mějte se hezky a moc krát děkuju členům, že mě podporujou na Hero Hero i tady na YouTube a vám všem obecně, že na mě koukáte, nebo na moji tvorbu koukáte, ne na mě, ale na moji tvorbu, jsem za to neskutečně rád a vážím si toho a vidíme se zase příští týden. Mějte se hezky, čus.